welcome to the Circuit Paul Ricard, current home of the French Grand Prix, an event dating all the way back to 1906. It's been held at many venues over the years, with famous moments from Dijon and Manicourt the feature of many a highlights reel. And let's hope we see more of those in the race today. We have 15 corners here at the Circuit Paul Ricard, 6 to the left and 9 to the right. The rain is coming down and making for a slippery racing surface, but luckily there is plenty of runoff available, and hopefully we'll be able to avoid bringing out a safety car during today's Grand Prix. It's not going to be plain sailing for our drivers today, although with the sky falling as it is, perhaps sailing isn't too far from the truth. And Anthony Davidson, could be a wet one today. Great to have you with us. What are your thoughts? It is a touch damp, isn't it? Well, as a driver, there are three big things to worry about when racing in these kind of conditions. Standing water, tyre temperature and visibility. Judging distance to the cars around you is really tricky when you're driving through the vast amounts of spray that these wet weather Pirelli tyres kick up. We're almost ready to go then, and this is what the starting grid looks like for today's race. Sebastian Vettel has a clear track ahead of him today. He starts in pole position, and a Ferrari alongside. Looking down the rest of the grid, we have Verstappen, Bottas, Lewis Hamilton, and Ricciardo, Perez, Gasly, Hülkenberg, and Carlos Sainz, Leclerc, Ocon, Romain Grosjean, and Magnussen, Alonso, Hartley, Lance Stroll, and Marcus Ericsson. Van Dorn and Sergei Sirotkin rounds off the grid. Zdravím vás, jsem FTC61 a dneska vás vítám u 8. závodu 7. sezóny mé kariéry v F1 2018 za Scuderi Ferrari. Z Kanady jsme se přesunuli do Francie na okruh Le Castellet, Paul Ricard. Na okruh Paula Ricarda v Le Castellet. A se vidíte totální průtrž mračen ve Francii. Ale ke konci by už neměla prošet. Každopádně, pravda je taková, že stojí na druhém místě. Za Sebastianem Vettelem. Tak. Tradičně se špatně vlepím, jako vždycky. Tady na brzy musím všechno zase získat. Takže se blíží motráč. Verstappen vedle mě. A taky Hamilton se prospěl dopředu, no pak Bottas hodně spadl. Tak Luis, a budu se bušit asi s tím, mezi tím Sebastian Vettel hodně ujel. Tady radši ubrat. Ne, takhle ne. Flashback okamžitě. Ale Vettel znovu pořád tvoří nás, si vytváří náskok. Tak
Nejtěžší kolo je 49.016. Tak jsme ve třetím kole. Tak zase absolutně nejtěžší první sektor. Nějak nemůžu mluvit. Ale to mě nezasaví, abych netočil. Ale má pocit, že závody tady ve Francii, když jsme ve Francii, tak ty většinou bývají mokré. Už na intermedia nebo plně mokré. A safety car! Safety car! Reálný safety car! Nikomu se ale nic nestalo. Tak asi je to tím absolutním liákem. Při počasí ukazovala čáry u mraků. A skutečně lej jako z konve. Či z vysokou vole toho byste mohli vidět také provazy vody.
Ale pozor na Force India, jiná Force India je na úplně posledním místě, co se stalo? Proč tak daleko od Sergej Sirotina? Defekt levé zadní pneumatiky. A zrovna pod safety carem. Tak Fred už dojel safe car. Jak to ono vytrvá, než se dostane do boxů. Tak okolo už je v boxové uličce. Tak Ocon vyjel z boxů. Ty vole, ty zadní pneumatiky jsou úplně studé. Tohle, ty zadní pneumatiky jsou fakt studené. Tak a safety car. Zajedu bohužel konci tohoto kola, už jsem si myslel, že troška na Estebana Ocona, ale nebude tomu tak. Mám příliš mnoho paliva, teď už budu je tlačit až do cíle. Tak teď je to na Sebastian Vettelovi, aby určil tempo.
Těžko, protože někteří tak dělají, aby si tak žáli, že vzadu je mám absolutně studené. Tak smyk! A zelená! Vettel zas ujel! Tu já mám ty zadní pneumatiky totálně! Studené a Valtteri Bottas mě vráží! Zase. Co se teď podívejte na ty zadní pneumatiky. A Hammer to se bude chtít zoutočit na mě? Konec je smyku. A Ocon nás nedojel pod safety carem. Sakra, Hamiltone. Okay. Hamilton bude chtít zaučit. A zase mě zničil. A chce to využít také Valtteri Bottas? Souboje mezi mnou a Hamiltonem? Hamilton trochu Bottasovi teďka šanci dal. Tak pořád to jsou nejlepší ty pneumatiky do plně mokrých podmínek, to znamená modrá barva. A za 4 hodiny by se to mělo transformovat na lehký déšť.
Já jsem nejrychlejší kolo zahrnul na 44, 218. Ujel se teďka dvojici Mercedesů. A žlutá! Někdo odstup ze závodu. A virtuální safety car. Kdo pak nám to končí? A je to Charles Leclerc z Monaka. Charles Leclerc z Monaka odstupuje ze závodu. My 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jel na 11. místě za body. Zase technika. Tohle taky. Virtuální safety skončil. A já zmrvil tu poslední zatáčku. A zase musím ujíždět. Ale toto dělá to samé, že mi ujíždí. Je nás to kolo ze 13. Palbo na 5 kol. Palbo mi vydrží až do cíle. Opět absolutně nejrychlejší první sektor.
teď jsem... Déšť už se zmírnil, jak to tak vypadá. Ale já tě stále mokrá, abychom přistoupili na přechodné pneumatiky. Jsem první... Zase první, jako první čas pod minutu 44. Pneumatiky to také vydrží. Že nezajíždím žádné maximum. A najdeme do kola posledního! Tak trochu se zažlučilo v prvním sektoru, ale už je to všechno pryč. Třeba se podobě z vlastní zatáčky, já teď právě naježím. Teďka z ní vyjíždím. Vettel bere 25 bodů, já beru bodů 18, double Ferrari. Ve Francii na okruhu Paula Ricarda. A tady Maldito Arriva Bene. A Sebastian Vettel se raduje. Ale Ferrari se pochopně raduje. Z dublu a doplní nás Lewis Hamilton. Tak najednou už se mi zase mluví daleko lépe. Tady byla tady Bottas na čtvrtém místě. Hmm.
racing horse flags are dominant in the grandstands, and they're out in force again today. It's Ferrari on the top step once more. Tak, uvidíme první čtyři místa. Pátý Max Verstappen, šestý Daniel Ricciardo, sedmý Sergio Perez, osmý Pierre Gasly, devátý Nico Hülkenberg a desátý Romain Grosjean a Kevin Magnussen dostal penalizaci, která pro něj nemá žádný efekt, protože nemá žádný body. Perez se zase posunulo do čela pár konstruktorů, Russell se také posunulo. Důvodem jsou 4 body Pierre Gaslyho a jak Ericsson, tak Leclerc, ani jeden z nich nebudoval. Tak aby to řekl pořadí, 11. Fernando Alonso, 12. Lance Stroll, 13. Kevin Magnussen, teda s penalizací. A pokud jenom, že tak já a Vettel jsme v celém startovní pojedině, kteří mají čas pod minutu 44. Každopádně, ať už řeknu to pořadí, Hartley, Sainz až 15. Sainz, Stoffel, Norn, Sergej Sirotkin, Marcus Ericsson, Esteban Ocon a Charles Leclerc, jediný, kdo nedojel. Tak průběžné pořadí. Vettel se vrací do čela šampionátu s rozdílem jednoho jediného bodu na Daniela Ricciarda. Já, Verstappen a Hamilton zůstávají na místech, na kterých jsme byli. Bottas z 10. místa posunul na místo 6. A Gasly se posunul před Van Dorna. Perez se posunul, Haas se posunul na 6. místo. Mají tak stejně body jako McLaren. 8. Toro Rosso z posledního místa. Má 26 bodů. Za ní Williams 25 a Zobr bodů 22. Tohle to bude z dnešního dílu všechno. Já děkuji, že jste se dívali a zatím na sledanou.